zase za rok, až přijdou znova jinak. Bo ta licence vždycky končí zhruba za rok, záleží, jak nám to zaplatí že jo, AKIS a jestli to budou jenom, že začali jenom prodlužovat a platit to kontinuálně, že hádám, že mají to vždycky zaplatit na 12 měsíců a pak znova zase na 12 měsíců, takže takový jako problematický v tomhle tom, no. Jo, pravděpodobně, pokud to nezmění nějak ten jejich systém nákupu, tak by mělo to tak chodit. No. Nám to víceméně jakoby nefunguje, protože já jsem ještě předtím měl na jiný licenci, a teď až mám svoji vlastně. A řešili jsme zase, když hned, vlastně to řešíme jakoby kontinuálně každý rok vždycky, když to přijde. Jo, takhle to fungovalo jako vždycky, byl s tím problém. Jo, mimo prostě jakoby dřív se to nedávalo na, jakoby nebylo to napsané na Army maily a dávali to i na jiný maily, případně to bylo na nějaký centrální. A nevím, jestli jak to tehdy aktivoval, že to, já jsem ještě nebyl na jednoce, takže nevím, jak to aktivoval rok zpátky nebo dva roky zpátky. Ale že s tím byl vždycky tak jako nějak problém. Nějak pracovat kacekrs. No, To už bylo dřív, to už bylo určitě dřív. To už bylo někdy třeba, nevím, myslím, že někdy v březnu nám jsme měli bez licencí nějak, v březen, dubenu jsme byli bez licencí na týden, takže tento nějak jsme to řešili a měnili se licence. To zase nebude dlouhodobý zase, ale bude to vždycky takhle jenom, když potřebujeme nějaký aktivovat licence. No, když ty programy mít nebudeme, tak my nemáme jak pracovat, no. To jsou programy, které jsou jako životně důležitý pro naši jednotku, aby jsme si nefungovali. Bohužel. No, ono, jako maximálně se stane to, že my nebudeme nic dělat, no. Protože budeme v nějakým zase v okně. Se nám stalo, že my nejrody jsme byli asi měsíc bez licencí. Necelý, takže. Ale jako, upakuje se to, no. Což je, občas jako může být problém, že člověk má rozpracovat nějakou práci, kterou musí odevzat, je důležitá třeba v rámci třeba to předsednictví nebo nějaký jako jiný události. Tak pak je to docela blbý, že stojí práce, no. Protože pak ještě máme problém s těmi jakoby jinými aplikacemi, co máme jakoby nakoupený, že občas třeba vyžadujou, jak se připojujou z jiného počítače, tak vyžadujou potvrzení. Jo, což se taky občas jakoby stává, já jsem to tam udával, že krom těch Adobe programů, tak my máme ještě ten Adobe, ne, to je Element Studio, myslím, že to tam je, jak se s tím jmenuje, prostě Envato Elements. A to je jakoby databanka souborů, že jo, různý hudby, videa, takové věci, co používáme právě taky, tak občas se stává, že to prostě chce kod, když se to aktivuje ze zahraniční jakoby, operace, tak třeba ze Slovenska, teď se to stalo Kukovi nebo i z Litvy, tak občas to prostě požaduje klíč, jakoby spojení jiné lokality. Taky stalo kolik jako nového zařízení. A pak je problém, že když je takový na ty e-maily připojený, tak to udělá to samou věc, že prostě to nepřijde ten aktivační. Jasně, a se to posune třeba někam. Mhm.
No ty jsou, no já jsem tam, já jsem taky volal, jestli se teda nějak obejít, to jsou jo Indové, ne, nevím, jestli se volal někomu jinému, já jsem se volal jo Indům klasicky, nebo Pakistáncům na Elplinku. A jestli to není schopný nějak se obejít tady ten systém aktivační a oni že ne, že to prostě musíme vyřešit jo, s naším firewallem toho e-mailu, že to je prostě. Rychlejší a nemusíme řešit po každý nějakou výjimku nebo povolení toho, toho e-mailu. Přece si budeme, teď to trvalo, že jo, a někdo jsme teď se dával tak pořadavěky, že to je, tři týdny určitě bude, možná měsíc už to skoro bude. Dva týdny to určitě bude. Tři týdny. Jo, co jsem to požadavěk za, no a, ale teď už je takový, jo, trvá to docela dost času, no. To je jediné, jakoby, než se to prohlodá všema těma stupněma, než to nezatáhlo za správný místo, tak to prostě trvá. Já můžu tam si teda nějaký způsobem být, no, ale je to komplikované. Dobrá, tak asi tím pádem za mě všechno, no. Jo, to by bylo super, kdyby se to dalo přidat do nějakého trvalého whitelistu, který by ty dejty udělal těch oficiálních e-mailů. Že ho hádám moc takový toho, si přidá to na ty whitelisty, ať nám to chodí. Jasně no. Já až se dostanu za příští týden do práce, tak se vám na to rovnou pošlu. Dobrá, tak jo, děkuju moc a jděte se, na shledanou.